Nazdar lidi, trehersi. Mám takový nápad. Co takhle dát stream od 20.00 na YouTube damehru.cz a budeme streamovat GTA San Andreas a pokusíme se dostat co nejdál za nějakou třeba hodinku, dvě. Třeba se možná dostanete i na misi Wrong Side of the Tracks. All you to do is follow a giant tram, CJ. Takže jo, od 20.00 na YouTube dáme hru CZ. Pozor, toto je pokračování streamu, co byl před dvěma dny, takže už mám udělaný první dvě mise. Jenom upozorňuji.